Kdo je to? To jsem já, Miletko. Chtěl jsi něco, tatínku? Ano. Drahušku, musíš jet se mnou. A kam? Za Vladimírem. Za Vladimírem, ne. Představ si, ten paličák si umínil, že bude bydlet v takové staré barabizně. Musíme ho přemluvit, aby jel sem. Podívej se, tatínku, já nebudu nikam jezdit, ani nebudu nikoho přemlouvat. Jestliže Vladimír nepřijde sem, máte po svatbě. Jak to máte po svatbě? Přece na svatbě záleželo nejvíc tobě a Richtově rodině. Ale drahoušku, musíš mít rozum, když ho nemá. Podívej se, tatínku, já jsem objednala na 7. večeři pro 25 lidí. A večeřet se bude tady. Pak jste limonádu výle. No a? Sakra! Adrian, Saudotan, Bim Bam!